Takže vás tady opět při východu slunce společně s Durexem. Čus! Vítáme u 8. partu ze hry Far Cry 6. U jakýho, že? Já myslím, že u 8. Jo. To byla spíš taková řečnická otázka, protože to vím na 99%, že to je 8. part, už se v tom přestávám ztrácet. Ztráceli jsme se v tom jenom úplně na začátku, když jsme dělali první, druhý, třetí part a takhle. Každopádně skončili jsme tady před tou vesnicí a teď tady máme za úkol pohled Choriza, i toho malého pejska na vozejčku, takže jsme říkali, že bychom to hned mohli udělat a kouknout na něco veselějšího trošku možná, co nás tady čeká, protože ten pejsek je fakt roztomilej. Takže přijmout a sledovat, Filiho chlupatý přítel má chuť na fantastickou hostinu. Takže ano, tady máme nějaký psaníčko. Špinavá karta s receptem. Počkej, tady nám řeknou, jo, potřebujeme, kámo, krokodýlí maso, černé fazole, rozinková voda jsem teda ještě neslyšel, ale teda, jakoby, chorizo je teda docela asi taky vybírovej, kámo, pejsek. Docela jako šmakotýr, bych řekl. Právě. Kostero jmenuje spousta velkých krokodýlů. Aha, takže to nám vlastně řeklo jenom to, že až uvidíme nějakýho krokodýla, tak ho máme zabít a přinést tady tomu pejskovi, protože mu uděláme nějakou dobrůdku. OK. Takže co ty nám řekneš? Aha, jaký další úkolíček? Chytit poručíka Joseho na jeho soukromém ostrově, cože? To zní, kámo, docela dobře, ne? To zní jako 900 metrů daleko. To zní jako, že bychom si to mohli dát, protože hned vedle toho je i takový ten diamantík, za který dostaneme nějaký XPčko. Kutku pravdu má. Docela fajn, takže vezmeme tady naši káru a pojedeme tam. Jo. OK, kdo bude řídit? Hodíme si kostkou. Tak jo, myslím si číslo 1 až 5. Takže hodíme molotov a komu dopadne dál, tak bude řídit to. Ne, prostě řík. Tak jo. Každopádně moje hlasivky nejsou pořád úplně OK a kašel je dosti dráždivej, takže možná budu občas dost nepříjemně tady kašlat do mikrofonu. Takže, vidíš nevím, cestou, kudy je? Vidím, pohodička. Nevím, kdo z nás dvou tady to video bude stříhat, ale to se uvidí, no přesně, to si pak taky stříhnem, nebo spíš se domluvíme, tak nějak po skončení tady toho videa. Jestli jste si toho nevšimli ještě, no to není až tak podstatná informace, ale myslím, že je fajn to říct, že některé epizody tady z toho Far Crye stříhá Denis a pane bože! A některý prostě já... A mě bude říkat, že blbě řídím. Kamo, počkej, teď jsem tady v hektický situation, jdu tady po nás, doufám, že jim ujedeme. Jo, pohoda, hele, už jsme z toho venku. Ještě je tady teda jedno nepřátelské auto, ale to už nás nezastaví. Ha, ten nás taky nezastaví, čus. Teď, kamo, někoho můžeme zachránit? Jo, vystup, dělej, zachráň ho. Osvobodím tě, pojď s náma, jedeme pryč. A mě tady někdo střílí strašně. Jo, on je tady ten trak ještě. Čum, tady je týpeček za trakem. A je tady ještě další trak, přijel, bacha! Jo, tak tady budeme mít možná první smrt, zase klasicky už na začátku videa. Dole. Ne! Dole. Já jsem ho vykropil, dobrý, takže tě můžu oživit. Ty jo, dneska mi to nějaký... Ježiš, ještě tam je jeden, kde? Kurva, kde? Vrase, někde. Ho nevidím přes ty stromy, ty vole, ten je to skrytý hrozně. Jo, už je po něm, pohoda. Takže tě napřed oživím a až potom se vyléčím. Takhle hodnej jsem já prostě. Dej vole. Dal si doutníček a jede tady, kámo, další auto. Pojď ty vole, musíme ho taky vykropit, protože jsou fakt... Ježišmarja! Jsou hrozně otravní. Tak to namířil prostě na nás, ne? Jo. Úplně kamikace fakt chtěl udělat, ne? Dobrý, tady to už je civilní auto, dobrý. Takže bereme naši káru a jedeme na auto. Nebo tady budeme dlouho. Přesně. Ježišmarja, další. Kámo, jedem odsaď pryč. Já si beru kamion a jedu. Tak jo, hodně rychle. Jedeme prostě po cestě. No to je. A ty jsi to vzal zkratkou, já jsem si to přesně myslel. Že budeš takhle ohleduplný řidič, ale... Hele, kámo, jsem tady dřív než ty, jo, kdyby tě to zajímalo. Ha. A jsem trošku naboral do sloupu. A takhle to, vážení přátelé, dopadá, i když spolu hrajeme Forzu. Většinou, jo, no. Jsem naboural do sloupu. Takže jsme na mole. Kacstenka. We are taking a lot of risks for one lieutenant. Want to complain? You can swim. Vypadá to, že pojedeme na loďce. No jo.
Nice boat. Is it yours? No, I stole it. Papa taught me how to hotwire tractors. Oh, to se máš tím chlubit, ty vole. Takovou kocápku ukradlo. Hey, we have to get Carlos a doctor. Good luck. He's coughing blood, he needs help. Papa took me fishing once, south of Costa del Mar. He's a hell of a rancher, but a shit fisherman. No patience, couldn't cast. Kept snagging his line on the bottom. Even hooked himself in the lip. Got so pissed, he threw a stick of dynamite in the water. Killed a lot of fish, but also put a fucking hole in our boat. We swam 5 kilometers back to shore. All these boats stopped to help, but Papa told them to fuck off. What does this have to do with Carlos being sick? I'm saying that the day Carlos Montero gets help, is the day hell freezes over, Danny. Coño, you Monteros are stubborn. Not me, just Papa. Sure, sure. Shut up. Fucking tobacco. We're supposed to make our people rich. That's what Anton said anyway. See? That's how we got elected. Yes, and a lot of us voted for him. We believed in his promises. We thought it was going to be like the old days again. Like some kind of fantasy. We were so fucking wrong. If we want to change things, someone has to whip us all into shape. Bring us together. And it's not going to be Papa. Ty jo, všude mají něco, no. Prostě kámo, tabák se tady řeší prostě pořád, no. Někde pestujou trávu, někde hold tabák, vole, někde frčí kokain, no. Všude je něco. Carlos doesn't have a plan. His plan is don't tell anybody what the fuck you're feeling ever. Don't trust anybody either. A už to asi budeme. Jo, vypadá to, že tady na tom ostrůvku už budeme přistávat. Reminds me of my headmaster in the orphanage. Strict, tough as shit, but if he liked you, he had your back for life. That kind of thinking is gonna get us all killed. We can't keep reacting to Jose. Líbí se mi hodně ta voda, kámo, jak jakoby na tej přídi, ta loď úplně rozráží tu vodu a... Jo, jo, to stříká kolem. I'm with you. Good answer, Danny. OK, OK, OK. Dostaňte se s Espadou do Sayovi Larela, lalal. Jsme tady. Mierda, you smoking Mexican? Cigarko. Our here has been vivido. Can't even smoke our own anymore. Come mierdas. Aha. ¿Qué pasa? José fucking Castillo. Anton's bitch of a nephew. Lo veo y no lo creo. What's he doing? He's with the lieutenant we've been looking for. Looks more like a scientist. Let's take Jose out. No. Might hit the lieutenant. Oh shit. What's going on? Ty vole, to hodně efektní teda. Fuck. Hey, over there. Nastupuje do vrtulníku, ne? Proč se střelíme ten vrtulník, když máme děla na zádech? Ty vole, no, to je jako dobrý point. No, vezmeme si tu pistolku kámo asi s tím klumičem. Zkus najít nějaké informace o tom poručíkovi, dobře, jdeme najít nějaké info. Nic moc označit tu ani nejde. No, jsem spadl nějaká bedna, ty vole. Ty mám nějaký lutíček, koukal jsi přes mobil nějaký označováníčko? Jo. Ale tady vidím na mapě jednu tečku červenou. Kousek od nás, jo, tamhle, jasně, a tamhle je druhej. No tak jestli jich tady není víc, tak to je docela pohoda. Dobrý, sice bez tlumiče, ale vypadá to, že další... Že to jsou. O nás neví zatím, ale... Ne. Tyve, zatím se ani nespustila taková ta... Jo, tak teď už možná o nás ví. Jo, teď už ví. Jsem to zakřiknul, já jsem chtěl říct, že to dáme snad celý prostě... Už jich to ale moc není, už jich to moc není. Juj, granát. Ty vole. Já zrovna musím přebíjet a on se tady schovává, tady za tím sloupem, frajer, co to je? Dobře, tak ještě je jich tu víc. OK. Ale nic, s čím bysme si neporadili. Ale asi všichni?
No, asi jo. Je to docela clear. To bylo hodně rychlý. Ten chlapík mrt poblíž heliportu by mohl mít nějaké info, dobře. Kurva, teďko kde je ten heliport, že jo? Už jsem u něj. Aha, jo, jo, už vidím, běžím tam. Nějaká loď tu není? Hm, škoda. Můžeme si ji přivolat přece. I když vlastně to musí být tam speciální, ta budka asi telefonní, jo, co? Právě. Už se tam spavnou další, ne? Další dva tam, no, vidím. Já běžím pryč, já jdu za chovanem, Dobře, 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 tak jo, nechal jsi mě v tom, takže já běžím teda za tebou. Tady je skútr, pojď na skútr. Já vidím skútr, ty vole. Je tam jenom jeden? Ne, budou muset jet dva na skútru, tak jo, já si sednu za tebe teda, hold. Počkej. No to jaksi nejde. Ale ne. Vydrž. Na se... Ej, musím úplně nějak přesně to namířit, vydrž! Ačkej, já tam nesedím ještě. Ale jedu s tebou, no. Asi v pohodě snad. Počkej, jo, jo, teď to vypadá už, že za tebou jako sedím, no. Sice jsem nenastoupil, ale nevyhazuje mě to, takže fajn. A už jsme dokonce tady. Parádní přistání, pane, díky za příjemnou cestu. Úplně nejlepší. Počkej, tady je červeno, tady je červeno všude. Kámo, jdem to vystřílet, bacha, vole, nesmíš tady naběhnout úplně jako bez hlavy, jo. Tak, jeden dám, další. Paráda, můžeme jít dovnitř asi, ne? Vezmeme to po schodě. Jo, tady za rohem. Kámo, já jsem mu regulárně střelil dozad a jemu je to úplně jedno. Pojď se podívat tady do toho bazénu, vidíš, co tady je, kámo, pod tím plameňákem dole, co tady plave. To je normálně žralok regulárně, kámo. Jo, ale nepotřebujeme tu náhodou na něco? To žraloka? Jo. Ne, my potřebujeme počítač a informace o tom poručíkovi, takže jdeme do baráku. Harry, jdu do baráku, co ty tady děláš? Harry, jdu do teď. Teď jenom chci říct. A je tady. Teď jsem přišel k tomu žralokovi, tak nic. No password, idiota. Let's see what we got. To je debil. To ani nejde v dnešní době si nedat heslo, ne? No. Musíš prostě si zadat heslo, kámo. Akceso! Cojone. Can you let me in? Do píseček. Done. Moli. Kámo, čet jsi to? Koupil jsem 100 gramů. Tráva 20 uncí, krokodýl 20 sáčků, moli 200 tabletek. Ne. Jo, kámo, je to tam doma v tom tak dopísku. To tak jo, takže zachraň vězně. Jose má pod majákem... Jo, takže se přesouváme do Chozeho bunkříku. To je divný, kámo, že se jmenuje taky Chozé, ne? Chozé je přece ten náš, vole, společník. A Chozé i prostě tady ten kápo, tady tý vole oblasti. Přivoláváš auto? Tady to nejde. Jo, nejde, no, taky to vidím teďko. Hlavně, že tady na nás jdou dva, hele, jeden headshot a ty nic, dobrý. To je, tyva, tebe můžu osvobodit dokonce snad. Jo, běž, typku, jsi volnej, uháněj. To je ale hodně daleko, no, jako na to, abychom tam šli pěšky. Tady já si myslím, že za tou bránou už snad půjde přivolat auto. Tady to vypadá ještě jako Chozého pozemek. Ale tady je skútr, jako... vidím skútr, nejde no. Protože jsme tady, že jo, všude v červené oblasti. Jo, on je to vlastně ten ostrov jeho, že jo, no jasně, celý nepřátelský, No jako pěkný ostrůvek, no. To jsi vzpomněl na comeback úplně, no. Jak ta Marcela říkala, že si Zoran koupil ostrov, ale že je to spíš takový ostrůvek. To si vůbec nepamatuju. Jo, na vodě je to fajn, tady s váma nikdo nemá žádný problém, můžete si tady v klídečku dojet tam, kam potřebujete. Budem tam podstatně. Aldar, ty vole, jenom nás vidí, prostě hned mají problém, kámo. Tam oblejzají nějakou mrtvolu a hned ty vole by šli i po nás. Hrozný. Krásný parking, ty vole, dokonce i cestička nahoru, ježiš, tady to není teda moc pěkný, ale jdeme dál. Jo, tady jsou zase týpci, ty krásný. Jo, počkej, takže jo, my jdem potichu, do vězení. Potichu. Někdo mě viděl. Dobrý. Přesně tam ten. Hele, pohoda, můžeme dovnitř? Nemůžeme, jo, můžeme, dobrý. Takže bunkřík, co tam děláš, jdeš? Jo, aha, no to pak tady taky někdo bude asi, kámo, takže nastražit mířidla. Co když mu tam hodíme rovnou, ty vole, molotova nebo něco? Ty pičo, radši ne. Tam někoho mučí, bacha. Jo. Headshot! Ha, to se ti líbí, co? Frajere, ty vole. Úplně stejně. No, osvobodit. Hej, to jo, regulárně oběsili frajera. No. Moc hezký to tady máte, ty vole. Jo, moc krásná malůvka.
Jose was using this place as his own little torture chamber. No, asi půjdem. Co ty tady děláš? Nepůjdeš? Nechce se ti, nebo? Ty už jsi šel, veď, dobrý. Jsem hore. Jsem myslel, že půjde ještě ten poslední, ale on tam zůstal, nějaký posraný. Oooo, kdo tady je? Dobrý den. Co ti je? Už ti nic není, dobrý. Hej, operace dokončena! Kamo? Ty vole, jdem to tady ještě nějak vystřílet, nebo radši zdrháme? Jo, tady je jich nějak asi hodně. Jo, tak jo. Jsem myslel, že skočíme na skútr a půjdeme, ale... Ježišmarja! Co tě? No, ty vole, hodně vás tady naběhlo. Jdem to vystřílet. Další? Někdo má tady problém se mnou? No, je to všechno. Jo, je to všechno. Paráda. Podíváme se nahoru na ten maják, který na to jsme nebyli, jo, asi, jo. No. Ale tam by šlo jedině vyšplhat hákem, jestli to nepůjde, tak jsme volili. No právě. Asi to nejde, kámo, co? Ne, nejde. Ty jo, ani dovnitř třeba nejde jít. Tak nic, takže na maják se dneska nepodíváme. Tak, teď už, jo, ten úkol, co tady teďko svítí, tak to je pro toho Choriza, že jo, jak jsme na začátku koukali. Jo, na jo. Toho psa, no. Takže pojď za mnou, Danny, na skútr vodní. A zajedem si, počkej, tamhle vidím druhý vodní skútr, kámo, já ho zkusím ukradnout. Dělej, pojď za mě! Nebo myslíš, že to dáš takhle na dálku? Jsi nastoupený? Jo. Aha, já tě nevidím za sebou ani. Aha, když seš pod vodou, tak se na to nastupuje dobře. Aha. On musí respawnout ten čurák. Neee! Tak to a tady druhý za náma taky. Ukáž? No, teď už se zase respawnout podle mě. Tak mě nasměruj někam, ty vole, já žádný nevidím teda. Tady vidím loďku, hele, berem loďku, tady tu. Kaž, čus. Taky mi to nepřišel jako nejlepší nápad. Ale kámo, je to docela v pohodě nápad, už je ta loď naše. Máme to. Takže parádička, my se tady s náma pro dnešní osmý díl tady z té lodi rozloučíme. A příště, co budeme dělat příště, budeme všechno odbouchávat a... Podíváme se na další hlavní úkoly a tak podobně, takže čus! Ahoj!